nastartováno. Monča má nástrušky, zahájila svůj dnešní pokus. Jedeme, jedeme, pojď. A pojďme, pojďme. Pojď, pojď, neupravuj si to, kašli na to. Hop, jedem, jedem, jedem. Super. A pojď dolů. Zaberu, zaberu. Dobrý, pojď. Kupo, můžeš mi počítat. Já vím. Já můžu počítat. Pojď, pojď. Ještě kousek. Tak, dobrý, pojď. Pojď 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pojď, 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 kousek, kousek. Pojď ještě, chytni se, přitáhni se. Chytni se, teď přitáhni se a lokty, lokty. Dobrý, Mončo, pojď. Kusíček, jedem, jedem, jedem. Super, pojď, pojď, kousek ještě. Ještě, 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 ještě. Pojď. Tak, zpátky. A pojď. Pojď, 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 červený tlačí.